cesta ke sklu byla, řekl bych, naprosto přirozená, protože já jsem se mezi sklem pohyboval už od útlého dětství. Sklo je poměrně specifický materiál. To je technika, technologie a končí to tím výtvarním talentem určitým, který člověk bezpodmínečně musí mít a hlavně musí mít tvarovou představivost. Něco jiného je okamžik, kdy člověk nakreslí něco na papír, svoji představu, a něco jiného je potom ta realizace. U pece výtvarník sám nic nezmůže. Tam potřebuje šikovné skláře a potřebuje hlavně také ten moment, aby mezi sebou navázali určitou myšlenkovou komunikaci. Ten hotový kus, který vznikl u pece, tak já si ho potom už sám tvaruju broušením. To si dělám sám. Jsou tři kategorie. Je ta maloseriová výroba, ten design takový, to znamená vázy různé, těžítka, svícny, mísy. Druhá kategorie je tvorba pro architekturu. To jsou různé věci, ať je to stěna nějaká skleněná, ať jsou to osvětlovací tělesa velká. Potom ta volná tvorba. To jsou věci, které vznikají z potřeby toho autora. A to jsou věci jedna, které vznikají třeba přímo na huti. Jako tato rozměrově není problém vytvořit přímo jako na píšťale a pak se to dobrušuje. Ale jsou věci, které prostě na huti už udělat nelze. Nelze to nabrat na píšťalu takovýhle množství skla. A to je, tak potom mluvíme o takzvané tavené plastice. Tam je průhled, vnitřní architektura skloviny, lom světla, přechod barev. Já jsem doslova propadl té žhavé sklovině u té pece, protože si nedovedu představit, že bych ráno nestal v 5 hodin a v 6 hodin nebyl na huti a nedíval se na to, jak skláři nabírají, jak dělají takzvanou barvu. To znamená, že naberou trošičku skloviny, udělají váleček a díváme se na to, jak ta sklovina je utavená, co se z ní v ten daný den dneska dá dělat. Já si to nedovedu představit, prostě jsem sklem fascinovaný a už mě to asi neopustí.